zůstává vždycky s vámi. Vážený otče kardinále, sestry a bratři, mám tu radost, že mohu zahájit přivítáním tuto slavnost. Děkujeme vám, vaše eminence, že jste vážil cestu a přijel nám posvětit zvon, prožít s námi tuto svatou liturgii a uvést nás tak do tajemství Boží lásky, abychom se jako Boží děti mohli sejít a oslavovat našeho dobrého nebeského Otce. Předávám ještě mikrofon několika slovům uvítání. Vážená eminence, milí pane kardinále, dámy a pánové, milí přátelé, protože to je tady veliká většina, já se velice těším a chci se tisíckrát poděkovat jeho eminenci, panu kardinálovi, za to, že k nám vůbec přijel a udělal nám tu obrovskou radost světit náš malý zvon, ale velký symbol. A teďka předám slovo mši svaté a opravdu doufám, že nám to náš kraj, naše místo a tento dvůr v lásce a štěstí posvětí. Já bych rád poděkoval za toto pozvání, které se jaksi realizovalo v městě, které bylo po dlouhý čas hlavním městem monarchie, jejíž jsme byli součástí, ale ne součástí ve smyslu nějakého pouze byrokratického rozhodnutí, ale byl to přirozený vývoj, v kterém jsme mohli žít a my, občané této krásné země, ale také i občané střední Evropy, jsme vytvářeli společenství, které se neuzavíralo do hranic, které se neuzavíralo do prostoru, kterém by se někdo považoval za jediného vládce, ale byl to prostor, který jasně vyjadřovala slova, když se ruka k ruce vine, pak se dílo podaří. Ano, je to hymna CK monarchie. Myslím, že není důvodem jenom, abychom vzpomínali na staré časy, jenom abychom si uvědomili naše poslání, naši existenci. Proč jsme tím zvláštním celkem, který má co říci i současnému světu. My se scházíme v měsíci červnu, který je zasvěcen na nejsvětějšímu srdci Ježíšovu a podle staré tradice, vidíme, jak se počítaly neděle, sobota po druhé neděli po seslání Ducha Svatého, my jsme si navykli žít v jakési šedi během roku. Ne, jsme počítali vždycky čas podle důležitých momentů. A tím tedy je i duchovní život. Duch Svatý, posvětitel, nositel tohoto duchovního života. A je to svátek Neposkvrněného srdce Panny Marie. Tedy můžeme si říci, vzpomeňme především my staří, ale i vy mladší, někdy už to dělají děti, že vylívají to srdéčko. Nám bylo vždycky řečeno, to nesmíš, to bolí. No my dneska už to neděláme, že bychom to vylívali do stromu, ale my si to píšeme na auto, spojíme angličtinu se symbolikem a vyjadřujeme svoji lásku. Ne k člověku, k věcem, autu, někdo k ledničce, někdo třeba k motorce, jiný k helikoptéře, někdo k kajaku. Ale už není
husitské bouře, první světová válka. No a Ukrajina není tak daleko. A to, co se děje na Středním východě, to není určitě doba, o které bychom řekli, že je to doba lásky, míru. A proto tedy Kerry zvon, který dostává název za mír, spravedlnost, krásu a pro Boží lásku, se rozezní nejenom zde u vás v Palubíně, ale se skutečně především rozezní v našich srdcích. A tak se zamysleme a přiznejme si, proč upadáme do té všednosti, proč nedokážeme snadno se smířit, proč nechceme odpustit, protože tak si vlastně nepřipravíme mír v duši, ale neklid a strádá. Vyznávám všemohoucímu Bohu a vám všem, že často hřeším myšlením, slovy, skutky a nekonám, co mám konat. Je to má vina, má veliká vina. Proto prosím Matku Boží a Marii, všechny anděly a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mě u Boha umlouvali. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Amen. Modleme se. Bože, ty jsi připravil srdci blahoslavené Panny Marie důstojný příbytek Ducha Svatého. Na její přímluvu přebývej i v nás, abychom se stali chrámem tvé slávy. Skrze tvého syna Ježíše Krista, našeho Pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a králuje po všechny věky věků. Čtení z knihy proroka Izajáše. Rod mého lidu bude známý mezi pohany a jejich potomstvo uprostřed národů. Kdo je spatří, všichni uznají. To je rod, jemuž Hospodin žehná. Radostí budu jásat Hospodinu, má duše zaplesá v mém Bohu, neboť mi oblékl roucho spásy, Ježíšovi rodiče putovávali každý rok do Jeruzaléma na velikonoční svátky. Když mu bylo 12 let, vydali se tam na svátky jako obvykle. A když ukončili sváteční dny a vraceli se domů, zůstal chlapec Ježíš v Jeruzalémě a jeho rodiče to nespozorovali. V domnění, že je ve skupině poutníků, ušli den cesty. Teprve potom ho hledali. Čtením z knih.
No, byla to jedna kniha, bylo to ze svítku proroka Izajáše a ta druhá část. To je vrchol Nového zákona, té části, jejíž protagonistou je Ježíš Kristus, tedy z Evangelia. Můžeme se zamyslet nad tím, proč se po celá staletí je zase tak strašně nemoderní. Ještě nikdo nepřišel na to, dívejte se, jak občas dopadnou naše opery a naše klasická divadla a dramata, že by teda to písmo udělal jinak, že by ho zmodernizoval, dal by mu nový, automaticky současný nádech. No tak, my se jenom pokoušíme o to, abychom tu knih překládali do jazyka, a protože ho překládáme do živého jazyka, tak musíme do jisté míry vzít v úvahu. A právě při tomto střetnutí se současným jazykem vidíme nejenom cestu, ale vidíme také i pád. Vypadá to možná, když malujeme ty dvě srdce, Ježíšovo a Marijino, tak jako kdybychom zůstali v pubertě. Ale pokud trochu známe to, čemu se říká antropologie, chcete-li i psychologie, tak víme, že na rozdíl od dneška se lidé stále tázali, kde vlastně je střed té lidské bytosti. Kde je to místo, kde se rozhoduje, kde je střed našeho poznání, našeho jednání. Byli přesvědčeni a poznávali jednu skutečnost, že smrtí, a za to přídavná jména, jenom skutečnou demokracii kazí. Protože Bible nám ukazuje, že vztah Bůh a člověk je vztah tedy dvou, kteří jsou přátelé. Bůh vyznává svoji lásku k člověku právě u toho proroka Izajáše. Ty jsi náš otec. A říká Izajáš slovy, tlumočí Boží vyznání. I kdyby na tebe maminka zapomněla, tvá matka, já na tebe nezapomenu. Potřebujeme my tedy k tomu, abychom žili důstojný lidský život, ústavu a 150 000 zákonů, jak je máme v naší republice, tak nikdo je nezná, tak nikdo je nemůže zachovat. Víme, že prorok volal po spravedlnosti, ale pokud bychom si představovali, že spravedlnost je, že u soudu řeknou, ano, zachoval si přesně 1053. zákon, tak seš nevinen, tak víme, že toto jsou pouze perličky. To je určitá pomoc, když se dostáváme do sporu. Ale skutečná spravedlnost spočívá v tom, že v druhém vždycky vidím plnoprávnou bytost, která má stejná práva, jako mám já. Ale nesmím si práva vymýšlet. Ano, je krásné si napsat do prohlášení, mám právo na zdraví. Tak mě najdi, kdo ti ho dá. Ani vojenská nemocnice, ani Homolka, ani Motol, ani na Žlutém kopci vám to zdraví nedají. Oni jenom dávají prostředky k tomu, aby vaše tělo se ozdravilo. A když nemáme to sílu, zdraví nebude. Může být prevence, to ano. Tedy nepleťme si výmysly s realitou. Nebudeme snít o tom, jak muži budou rodit děti a já nevím, co všechno, ale řekněme, jsme lidmi, které Platon upozornil. Člověk je myslící bytost. Víte, když si ukazujeme na hlavu, to znamení je velmi nebezpečné, protože my většinou ukazujeme na hlavu, když nám ten rozum chybí. Ale když se bijeme na srdce,
tak se vracíme k Aristotelovi, proroku Jeremiášovi, kteří pochopili, že ten lidský střed, to znamená poznání, to znamená svobodu, tedy lidskou vůli, ano, a to znamená i ty emoce, proto se nám rozbuší srdce v mnoha případech, ale výsledek současného bádání antropologie je, že člověk je bytost emocionální, tak to považuji návrat do doby předkulturní a předcivilizační. Proč? Brněnské divadlo hrávalo vždycky na týdnu festivalu evropských divadel v Hradci Králové. A byla to také dramatizace Dostojevského Bratří Karamazovi. Sedíme vedle pana Donutila, výsostného herce, a říkám, otče, poslyšte. On říká mě, otče, poslyšte, vám se to nelíbí. A to bylo nelíbí, že tady se pořád zve, lítají tu flašky na jevišti a lidé se chovají jako střeštěnci. No jo, ale uvědomte si, to není 19. století Dostojevského, to jste na konci 20. na začátku 21. století. Emoce člověk má, ale celá vize, jak starého zákona, tak řecké psychologie, pan Aristoteles byl první, který napsal psychologii, vidí harmonii. Ale proč odmítl Platon? Víte, když se princ měl zamilovat, tak mu neřekli, od toho máš svobodnou vůli, rozhodni se, ale přinesli mu obraz, mohli ho podvést. A ten obraz ho přivedl k tomu, když si tu princezu vyvolil a kterou si vyvolil. A pak šel za srdce. Ale první zůstává jako poznání. Ale že tento proces je tak propojený, tak nám zůstává i v bohoslužbě symbol srdce. Všimněme si tedy, že ta bohoslužba nás v té úvodní modlitbě přivedla k Nazaretské dívce a Novovaru. Tak jako říká ta dívka Miriam v Nazaretě, ano, amen. A to musí platit. Evangelista nás Lukáš přivedl na pouť, který pro nás může. 12letý Ježíš putuje do Jeruzaléma, aby tam složil zkoušku a prošel obřadem bar micva. Bralo se 12 let, že chlapec je schopen, protože my tam ukazujeme své ego, které ale není schopné prolít krev do druhého. Všichni jsme se narodili v krvi matky. Toto láska není masochismus, ale láska bez obětí není možná. A když už jsem u toho překladu, tak Panna Maria skutečně neřekla Pánu Ježíši, tomu malému Ježíšovi, když to v okamžiku vlastně skládal zkoušku dospělosti. Už proto jenom, že hebrejština nemá střední rod. Pomyslel si to děle, chlapče. A proto jsme svědky toho, že velká část lidí nechce chodit k volbám. Proto jsme svědky toho, že vlastně nemusíte vůbec číst volební programy, protože všichni vám slíbí všechno. A už dopředu vědí, že na to nemají. I s tím zdravím nám to slibují. Je zapotřebí se vrátit ke kořenům. A kéž zvon. Víte, zvon je takový zvláštní nástroj. Zvon, který se houpe, je symbolem systému. My nemáme zvony, abychom na ně tloukli obrácené vzhůru nohama. Je to symbol života.
jednou tak, podruhé on. Ale to, co nás oslovuje, kdyby to tam nebylo, srdce, tak neuslyšíme žádný hlas. Zvon nás volává k radosti, bolesti, ke smutku. Zvon nás varuje, ale zvon také oslavuje. To je lidský život. Jestliže všechny tyto nuance z lidského života odstraníte, tak přímě řečeno není proti víc. To jsme jak nějaký níňařky, améby a nezmazy, ale nejsme lidmi. Nejsme těmi, o kterých Bible říká, Bůh stvořil člověka ke svému obrazu, ke své podobě. A abychom si to i lépe uvědomili, tak si připomínáme nejsvětější srdce Ježíšovo, připomínáme si neposkvrněné srdce Panny Marie. Proto křesťanství nikdy neustoupí, skutečné křesťanství, že by pozval mariánský soud na pravá levá. Ale to je to správné, to spravedlivé místo, které může změnit tvář této země. Proto také voláme do Duchu Svatému, přijď a změň tvář této země. Nebylo by 17. listopadu, kdyby v době výjimečného stavu nezněla tato slova na Varšavském náměstí Vítězství. Slova papeže Vojtěchy svatého Jana Pavla II. Přijď je Duchu Svatý a změň tvář a 3krát opakuje. Této země, této země, této země. Ne vlastně. A jedině touto cestou můžeme jaksi věřit, že znovu najdeme sílu, abychom se probudili v letargie a znovu začneme věřit, že je zapotřebí tuto zem oddělávat, střežit a pociťovat k ní skutečnou odpovědnost. Konec konců to vidíme i zde. Dívám se zde na tuto stavbu před námi a uvítala mě ta stavba, která je za námi. Čili tady si musíme uvědomit, jaký je náš úkol. My jsme nikdo nepočítali s tím, že na začátku roku 90 naše zem a naše města duchovně vypadaly úplně stejně jako rozbombardované Drážďany, Berlín, Varšava a další města. Čili teď si musíme uvědomit, co je potřeba, abychom tyto naše duchovní města znovu postavili. Amen. Drazí přátelé, Bůh chce shromažďovat svou církev ze všech národů. Prosme ho společně.
dary položenými na oltář, odevzdáváme ti, Bože, také sami sebe. A přitom s úctou vzpomínáme na matku tvého syna, Ježíše Krista, na její zasvěcení tvé službě, na její přímluvu, přijmi se zalíbením, co z lásky k tobě konáme, skrze Krista, našeho Pána. Dávejme díky Bohu našemu. Je to důstojné a spravedlivé. Pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné. Svatý Otče všemohoucí, věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky, abychom tě chválili a oslavovali, abychom ti děkovali také za blahoslavenou matku Panu Marii. Zvláště, když si připomínáme její neposkvrněné srdce. Neboť je na ní spočinula tvá moc a ona z Ducha Svatého poslala tvého jednorozeného syna. Její slavné, neporušené panenství dalo světu věčné světlo našeho Pána Ježíše Krista. Skrze něho andělé chválí tvé jméno, před tvou mocí padají na tvář nebeské zástupy, nebesa vyznávají tvou slávu a svatí serafové ti společně zpívají píseň. Také my se připojujeme k jejich chvalospěvu, pokorně tě vyznáváme a voláme. Dával svým učedníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, znovu ti vzal díky, dal svým učedníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Pozdravme se navzájem, pozdravení. Vaše eminence, vážení otče kardinále, děkujeme, že jste nám posvětil zvon. Děkujeme za vaše slova, která nám připomněla hluboké pravdy a hodnoty křesťanství. Děkujeme za nejsvětější oběť mši svaté na tomto místě. Děkuji
vám všem, sestry a bratři, že jste přišli a že jsme společně mohli prožít tuto mši svatou s tak velkou událostí, jakou je posvěcení tohoto zvonu. Děkuji paní Karenové, kterou také tímto zvu sem na pódium. Děkuji za to, že ne proto, abychom jí tleskali, neboj se, Johanko, nebudeme. Ale taky jistě nám řekne pár dobrých zpráv, které se budou týkat občerstvení a tak dále. Ale já chci také na tomto místě poděkovat. Děkuji tobě, Johanko, a děkuji vám všem, kdo podporujete to, abychom se mezi sebou setkávali, abychom vytvářeli jedno společenství božích dětí, které se znají, které se mají rády, které se podporují v dobrém a společně něco dobrého a krásného tvoří. Děkujeme, že je to možné i na tomto místě, na které je zván každý. Není to pro nějakou VIP společnost, ale pro nás všechny. A to není samozřejmost, za to moc děkujeme. Děkuji. Tak a já si chci dneska poděkovat za tuhle nádhernou slavnostní mši svatou. Vám všem děkuju opravdu 1000krát. A děkuji se samozřejmě za krásné kázání jeho eminenci, kardinálovi Dukovi. Veliký srdeční dík. A teda vám všem, a co řekl teďka otec Martin, nemá to být dvůr jenom proto, aby to tady bylo hezký a byl hezký zámeček, nýbrž abychom se setkávali všichni. Já bych se taky ráda na tomto místě poděkovala ve jméne mý dceři a chci se poděkovat za mě i za ní vám všem, že jste přišli. A teďka pár technických věcí. V přípravě průběhu liturgie. Já musím přiznat, že i když jsem místní duchovní správce, tak jsem vlastně moc s tím starostí žádný neměl, takže toho si velmi vážím a velmi děkuji vám všem, o kterých třeba ani nevím, kdo jste s tím pomáhali a ještě i teď v průběhu budete pomáhat. Pán Bůh o vás ví a má to svoji velkou hodnotu. Díky, to děláte pro něj i pro nás, pro všechny. Díky moc. Navštívnou našich svatých patronů, paní Marie Ochránkyně, kterou ctíme na velkém počtu poutních míst. Navštívnou svatých Cyrila, Metoděje, Václava, Vojtěcha, Víta, Zikmunda, Ludmily, Anežky, Zislavy i dalších Ježů pocházejících z Moravy. Požehnej nám, posiluj a veď, všemohoucí a milosrdný, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte v jménu Páně.